ode mě. Výborně, výborně. Hoď na holka. Na holka. Na holka, pojď. Pojď. Zero. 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 Tady. Ano, našla. Vynikající zachránářka. Výborně, výborně, no. To je ono. To je ono. Tak běž. Utíkej. Utíkej. Výborně, ano. Utíkej tam. Tam, Zoro. Tam. Běž. Běž. To byla dobrá schopka. Zoro. Zoro. Tak, hop, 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 výborně, hop, hop, čekej, čekej. Čekej. Tak, a dolů, opatrně, výborně. Dobrý. Všecko v pořádku. Tak hodná holka seš. Výborně. Jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Jdeme. Jdeme nahoru. Ano. Ne. Jdi. Ano. Dolů, dolů. Dolů, ano. Dolů, ano. Výborně. Opatrně. Nebezpečí. Pomalu. Pomalu. Víš. Víš, Zoro. Fuj. Fuj.